jsem vám to chtěl přečíst, ten popisek, ale tohle to číst nebudu. Umí někdo z vás azbuku? Ne. No. Já tam vidím jedno slovo, který můžu přečíst, XR21. Ale tak, dobře ty. Možná si mám vzít XR21, nebudu vám lhát. OK, takže tady máme další skill testy. Je tady Niko a Minexeek a jdeme na to. Klasický lehký skill test, jako vždycky, kámo. Vždycky to, že jo, je lehký, super. Já se točím. Počkej, kde je ten checkpoint, kámo? Prostě máš, jo, easy skill test a potom opět o 2 hodiny později. Yeah. Jdem, menší tom fulery. Oh. Já jsem překvapen, že jsem tam najel a že jsem do toho nenarazil. Jo, já si to... já si to pamatuju. Ale teda co? To jsme nikdy nehráli. A mě na to nejde najet, vole. To mám vzít ten boost. Asi jo. Co děláš? Ne. Mamo, on to je naši. Já musím jít dolů. Já musím jít dolů, kámo, já si to nemůžu. Jo. Počkej, pozoru. Yes, díky. Kámo, nejde mi tam na to najet a když už se tak vole pěkně srovnám a tak. A, kde přeletěl? Ano. Čus, Niko. Ale tak, no, ne. To není moje chyba, tak rád. Vidíš, že Majinex určitě tady trolí, já to říkám. Já jsem musel jít dolů. Jo, já jsem byl úplně někde pryč, kámo, já jsem letěl ještě do vesmíru. No, super. No, letím, ale já možná letím, neletím dobře. No tak takhle jsem to určitě neměl najít. Podle mě neletím dobře. Jo, tak to bude zajímavý, no. Já už to ustal, kamo, ale ani nevím, co se dělo. Ne. Ne. Yes. Ne, nepadej, dobrý. Já nemám speed. O ne. No to co bylo za bug. Dobrý. Tak jo, pokračujem. Mě přejel. Já jsem tě ani nepřejel, kámo, na mý rozhodce. Aha. Ale rovně. Nahoru. Rovně. Tak. Nahoru zase. Nahoru zase víc nahoru. Ještě. Kámo, mám zase nahoru, okej. Okay. Rovně. Tyjo, tady to je hodně dlouhý wall ride. A tady potom... se narovnává. A viděl jsem Jota. Let's go. Jo, já tady si chvilku ještě pobudu, vole, protože mám dlouhý respawny. Dneska dostal virus dlouhých respawnů. Nice. Já jsem si řekl, že tam zkusím přistát. Ten wallride. No tf. Co děláš? Jo, já jsem... nevím, kámo, sekla se mi klávesnice. Ty jsi prostě jel dozadu dopředu. Dozadu. Dobrý, no. Drž hubu. Kam, mě tady lítá mucha. Ne, ona mě spadla do pití. Na pou. Fake se vrátil. Pro Minexora. Ona mě spadla do pití. Co tady dělá Minexor, kámo, dole? Co, fake já nevím. Moucha. Fake moucha, tak zvoně. Já mám muchu v pití, vole. To by mi tak zvoně řekl unlucky. No. To jsem dostal jenom mě, ty vole, toto. Ona se ta fake moucha vrátila, kámo. Než já se dívám na čas. Vole, posrala mucha. Tak to si děláš prdel. Co ti tam mucha do toho posrala? Ne. No dobrý, tak já už tady mám pití. Rovně. Překonám. Po tak 4 minutách. Ne. Se levelím. Já jsem se lekl, až jsem z toho spad. Počkej, jaký ty jsi level? Ty jsi level 10, kam? Kamo, mě strašně se jdu ty respawny. Ne. Jsi trošku přecítil s tím rozjezdem. Yes. A, má to. Jeden dál, no co čekáte? Kámo, já jsem viděl, že jsi propadl tu platformu prostě. Jsem viděl. Hezký, guys. Ty se ano. Já mám takový střední respawny. Střední respawny? Ano. Kam tady? Jakože ve středu jsou ty respawny, aha. Já to nebudu zkoušet, protože mám dlouhý nos. Skoro. Tak já jsem v té trubce. Uprostřed. Možná je trochu víc jakoby... Čekat. Yes. No uprostřed, protože ono to je takový... Ajeje. Ajeje, Niko. Ajeje. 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 Jo, to bylo moc nakřivo. No. Tak ach, to jsem myslel. Super. Nice. Dobrý.
Já jsem to teda měl asi nejblíž, já jsem prostě přistoupil na to červeno-bílý. To je scuffed loop, kámo. To je scuffed loop, kámo. Prostě když tady to je loop z vyše, kámo. Prostě když si nemůžeš koupit loop, tak tady to postavíš. Ne, nic, sorry. Proč jsi tam zastavil? No to proč bys si skupoval loop? Prostě musíš naučit zabrzdit. No vidíš, jak to umíš dobře. Easy. Jeď. Já se bojím, já jsem parodní. Děkuji. Ho. Já se bojím. To mě baví toto. Počkej, já jsem to ubrzdil. Ne, a on tam ještě druhej, až zatím. Krásně to ubrzdil jsem. Jo, já jsem to ubrzdil, ale ten druhej, o tom jsem nevěděl, že jo. Tak díky, čo, fakt, kámo. No, já jsem taky dostal. Majnexore, vole. Majnexore, já jsem taky spadl, kámo. Co máš za důvod dělat tohle? Já jsem taky spadl, kámo, než za ním. Tak jedem. Jeď. Tak mě tam dotlač. Dotlačím tě tam, neboj se. Ne. Tak co pak, no to ne, kámo, jak jsem spadl těsně před koncem. Jo, dobrý. Ještě, že jsi nespadl tam, kde jsem já spadl. Co děláte? Nic. Proč jste spadl? Proč jsem spadl? Můžeš to jít celý popředu, Majnex, jde potom, až dojdeš na to žlutý. Teda přejdeš to žlutý. Jak si počkáme? Okay, já jdu. Nice. No to tady počkej radši, jo. Ne, A je. Brzdy, yes. Já mám, kde to končí? To nemůžeš se dole upravit. Ale trubka, asi ale dobrý. Já jsem budu na špatnou stranu. Jsem se říkal, Kamile, jedeš. Ok, dobrý, yes. A tady je tašení checkpoint. Uh-huh. Jsou tady točící se... točítka, dobře. Já jsem teď skoro spadl, protože jsem dopřejel tu platformu. Pak jsou další, jedeš nahoru. Jo. Tohle je... Do trubky, nevybouchni autíčko, prosím. Je tady jump. Yes. Je tady potom jump na silnici. Není tam nějaká díra? Nějaký troll face, není tam někde? Není, jenom na konci zabrzděte, jo. Pokud tady někdo spadne, tak už budu vědět, kdo tady naposledy spadl. Co tady v té trubce na konci? Tam... díra. Tady musíš skočit, sonka. Jo. Jo, tak už jim to tady minule spadlo. Zlavýho, ne, to ti spawne až tady, kámo. No právě. No, ne, já jsem se netrefil do té trubky, ne, kámo, proč jsem takový debil? Ale je to easy skill test, samozřejmě. Jo, vždycky je to easy. Počkej, co bych chtěl, když se dožívám do překladače, kámo, easy skill test. Lehký test schopností. Snadný test, dovedností. Dovedností. A dneska budeme dělat nějaký nový dovednosti. Nějaký testy dovednosti. No, tam padá Minexor většinou. Jo, to je Minexor virus, teď je zrovna Niko virus, máš. Cože jsi říkal, Niko? Co jsi říkal? Ne, stopka. Co jsi říkal? Ne. Jo, počkej. Ne. Říkal, že jo. Je on zase... Kam jedeš, Majindexore? Já si to dávám znova. Musím si můžeš setupnout, abys do toho je rovně, Niko. Já to dám pozadu. No vidíš, ale pozadu jsem to dal. A jdem. A jedou, už je tady vidím. To jsou závodníci. Majindexore se vytočil. To bylo takticky 360, že jo? Mhm. Ne, ty seš debil. WTF? Ach jo. Já tomu nevěřím, tady to kámo. On to má, ho? Kam teď jede? Jo, na zem prostě jede. A Niko se extrémně laguje, kámo, on se hrozně moc teleportuje. Kámo, já jsem vypadl z auta. Já jsem vypadl z auta. Přišli jsem zavřel dveře, nebo co? Ne, nic jsme ještě tam nedělali nějakou...
Minexore, myslím tě, že budeš. Ach jo, vole, já že jsem to, vole, to. Kámo. Co to je? Je. Kámo, no to je, kolik jsem toho dal? Tři. Ne, tam byly jako tři, ale ne na tom místě, jako prostě tři jsem tam síl dát, než jsem finishnul. OK, takže tady máme další skill trest. A jdeme na skill to. Skill trest? Ano. Dej mi boostík, já chci boostík. Yes. Yes. Mám to. No tak mám to. Jo. Yes. Ne. Já jsem to nevzal. Tak já jsem znova. Musí flashovat, přestaň flashovat. Yes. Dobrý. Ne. Ne. Jo. Oh. Tak. Aha, zajímavý. Co je? Yes. Moc vysoko. Já tam jsou nějaké tyčky. A to celý skáč, proč tak skáč? Kámo, ty vole. A proč tam... Proč mě to spomíná tady vrtule? Proč je dole? Já se tady držím, kámo. Tady dole no, ješ? Minexore? Co je? Viděl jsi to? No. Nebo někdo? No, jo. Já půjdu na tom žlutém, okej, jeď na tom žlutém prostě, kámo. A co tady? A tady asi já nevím, jedu nahoru. Ne, my se musíme otočit. Ne, nemusíš. Jo, musíš. Dole noješ. Já jsem se teda otočil normálně, kámo. No na splátek potom ball ride musíš jet. Jo, rovně. Dobrý. Takže ne potom žlutým. Ne, dobrý, tady je checkpoint. Aha. Jde mají nic. Ale tak to není na splátek, vole. Nevím, je to. Já jsem se stavil. Musel jsi jet na splátek, ne dole. Když jsi vyjížděl z té trubky. Jo, to jo, ale já jsem si myslel, jestli jako tam pak, že dolů nebo nahoru. Já jsem se ztratil. Víš, že takový tady není vol rajtlapě, right tam se tam ztratí, kam. Se dám víc do prostředka, protože vidím ten grind, co tam je. A já už jedu. Co je to na tom žlutým? Nic. Rovně. Když se vyrovnává, a to je všechno. Yes, jo. Jde moc jít, jedem. Jedem. O, hezký. Výborný. Yes. Ne. Čau, jde ten pík. Vám si myslím, že to prostě přistá. Ne. Jsme tady skoro byli. Já mám pocit, že máme takový toho muž, že tady si máme custom auta. Asi si přestanu. Já to zkusím takhle, Vyši. Já to zkusím takhle. Jo, to jsem taky přemýšlel. Že najít snad víc na křivo na to. Já bych to právě předtím dal, když tam nebyl ty. Já jsem bych to dal, kdyby do mě nikdo nenarazil. Aha, nejezděte plus. Oh, my next je dobrý flip. Yes, jsem na nějakým žlutým tom. Se jo, to už vede víceméně na checkpoint, okej. Okay. Ne. Dobrý, já tady jsem. A nahoru. Tak jo, co pak tady? Ne. Jo, tady není nic, tady je jenom nájezd. Ne, já jsem... Nesmím posrat nájezd na volere. Já jsem z toho spadl. Oh. No tak, yes. Okej, okay, cool. Oh. Ne. Okay, na druhou, teď bych chtěl ještě na druhou stranu kam. Jo, já to viděl, ježiši. Ne, teď to zrovna nechci dostat Nikovi Rus, jakoby. Co je tohle? Jo, tady je ten, tenhle. Tady dobře dát na ten wall ride. Dobrý. A pozor, tady není souber z jího konce. Ale řekl bych, že mi ti to už tady brání. Yes, okej, okay, no. Dál. Tak jdem dál. Ne. Oh, dobrý, tam je jednotkovej, ten včera byl výborný, ten jednotkovej. Jednotkovej, kámo. Jednotkovej Wall Riders. Okej, okay. Tam je branka! Yes, okej, okay, jde nízko. Kámo, proč mi nejde vole najít na ten Wall Ride pořádně? Já nevím, já teď jdu brankama, proč to jde do spirály potom, jdeš z těch bránek do spirály. A? Pořád se ne, já se pořád točím. Já jsem tu branku podjel. Se točí. Já nevím, co já to prostě předsedil, kam si to neoverthinkujte, já jsem to teď prostě zandal, když jsem to prostě neoverthinkoval. Okay. Tak do branky, krása. No tak já taky. No. A potom tady ta spirála. Na to má taktika funguje. Oh, já jsem narazil do strany. Okay, já tady ještě asi chvilku budu, no. Tak. Prostě tam nějak tady naleč, no. Kámo, tady ta rampa tě... Do prčic. Dneska nebudu zprostý, dneska budu hodný hod. Ne. Oh, díky bohu, ne, mám to. Já jsem se chtěl zkrátit, kámo. Tady to je hrozný checkpoint, kdyby něco.
Vyši, já jsem to chtěl zkrátit a spadl jsem. A říkám, že já si to zkrátím. Ne, pro žebrotu na dobrotu, nebo kámo? A kámo, jenom chci podotknout, že ten skvěl říkal, že je na 10 minut. Jo. O, hele, Minex, to zkusím zkrátit. Ale má 7 checkpointů, jsem na čtvrtým, to je plus minus. Já jsem na pátém. Proč si to neoverthinkuji? O, ne, čau. O? Ne. Ne? Okay. Sakra. No, tam dala, jo, branky. Do té? No. A jsem nad tebou. Jo, to nedáš. No to tady. Je to spirála. Jmenuji se do toho, musíš vyspánu, kdyby něco. Okej. Okay. A co dál? Jo, tady. Vidíš, paní Xore, kam? Jmenuji Xore. Mm-hmm. Už tam je. Já ti ukážu. A je, je. Dobrý. Kámo. O můj bože. Já jsem takový, že jsem to ale přistal. Ale to je ta spirála. Tak jo, jsem co, jedem, jo. Jo, jedem. Ne, o. Jo, já jsem to nedolítl ani na ten jump, kámo. Jdeme wallraidovat. Ne, tady to nespadnu, že... Spadnu. Jo. Kámo, co se tu děje? Grip. Já jsem se zasek. Je tady GTA mod? Ne. Na nešel. Kamo, vidíte mě? Čau, Manixer, co tady vlastně? Jo, čau, Manixer. A je, prosím, ne, žádný Nikovirus. Kamo, co to je? Já jsem spadl, protože Nikovirus. Úplně přímo na tom poslední wallraidu. Taky žádný Nikovirus, já. Ne. Co? Ne, já jsem to přepad. Teď to absolutně zdominuju, ten skill test. Teď budu já ten dominantní alfa samec. Alfa sumec. Alfa sumec. Prostě to je takový, prostě ten, kámo, prostě ten sumec má ten giga chat, vole face. Oh, yes, mám to, checkpoint. A další checkpointy už jsou finishe, tam je nescovaný booster. Finishe. Oh shit, kámo, já jsem se netrfil na ten wallride. Okej, okay, tentokrát zkusím to nep... Ne, to. Ne, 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 ne. Co a to můžu... je, kámo, já nenajezdu na ten wallride. Nenajezdu. Jdeš hůl, kámo, nevím už ani skloňovat, vole, kvůli tomu, jak to je špatný ten skloň. No, já vím, já češtinu prostě, víš co. Jasný, prostě. Já vím, češtin, chápu. Dostal jsem se přes jednu tu část. Rovně jedu. Tady, Nikola, yes, můžeš to ubrzdit, kdyby něco ten DNF finish, můžeš ho ubrzdit. Mm-hmm. Já se. Jo, note, já note. Dobrý, otázka je, jestli ho chci ubrzdit. Chceš? Mainex, ure. A co když, co když se mi to nepovede? Co když si ho neubrzdíš? Nevím, udělám se vydat na Moravu. No to je moc doprava, Mining, se tam nedoletíš. Jo. Mhm. Jak moc jako, jako, no, aby se dostal nahoru. Já jsem si zkoušel obě varianty, rychle a i málo. Jo, já jsem se teďka vyzkoušel málo jsem ustál. Jo, tady je to spirála? Spirál z wallrideu? Můžeš ten checkpoint ubrzdit, ale musíš z toho wallrideu vjezd. Z toho spirál musíš vjezd pomalu. Tyjo, kam už to vede? Nice. A tady máš wallride ještě, tady dávaj pozor na Nikovi. Tady jsem ho já dostal a spadl jsem. Možná na tom stejným checkpointu? Jsi moc napravo, Niko. Jo, super. Já se tam podruhý. Je, to vypadá pěkně, no. Ne, já to neubrzdím. No je, prostě ten bís Niko. Niko, tělo, jeď. Dokážu to za 20 sekund? Nevím. Ty jo, tak to asi ne. Jeď. Ty musíš jet. To to nedá. Ne, oh, protože tady tam. Mainexore, ty seš ty jo, ach jo, že tak rozhodně. Mainexore, to nešlo, tak to je. Kamo, já jsem taky zabrzdil, já jsem taky zabrzdil, tak to šlo. Jednou jsem to chtěl ubrzdit a nedoletěl jsem to, po druhý jsem to přeletěl. Já si to budu pamatovat, hele, já si to budu pamatovat.